Já vás zdravím, chlapi. Dovolte mi, abych vás touhletou cestou pozval na zítřejší webinář, který se bude konat. A co na tomhle webináři probereme? Nechte se překvapit a vydržte do konce. Jdeme na to! Takže pánové, za prvý na webináři probereme energie a vitalita. Protože energie a vitalita je nejdůležitějším pilířem do všech oblastí v životě. Jestliže se chceme posouvat, ať už je to ve sportu, v kariéře, s ženami, najít si partnerku, milenku, tak musíme být nejdřív vitální, plný energie a zdraví. To je za prvý. Za druhý sem patří vzhled a image. Ať se nám to líbí nebo ne, nedílnou součástí našeho života je to, jak se prezentujeme, to, jak vystupujeme, jak se oblíkáme. Ne, nadarmo se chlapi říká, že celý život je obchod a prodej. Za třetí sem patří verbální komunikace. Povíme si, jak by taková verbální komunikace měla a neměla vypadat. Protože spousta mužů dělá některé zbytečné chyby a na tomto webináři si povíme, jak sem vyvarovat. Za čtvrtý sem patří neverbální komunikace. To, jak vystupujeme neverbálně, se uvádí podle nějakých studií, že je 95% vašeho úspěchu. Takže pánové, na webináři zazní i to, jak bychom se měli neverbálně prezentovat, jaká gesta jsou správná, jaká jsou špatná a tak dále a tak dále. Za pátý si povíme něco o sociální interakci a sociální dynamice. Takže pánové, jestliže se chcete dozvědět, co vůbec je ta sociální dynamika a sociální interakce, jaký to má pravidla a tak dále, takže se nezapomeňte registrovat na webinář. Za šesté si povíme sebevědomí a sebeláska. Je to další důležitý pilíř, který ovlivňuje to, jaký máte život, to, jak se vám daří v různých oblastech života. Takže pánové, i tohle si tam probereme. No a jako poslední probereme sedmý bod, a to jsou sny, vize a cíle. Protože bez snů a bez vizí a bez určitých cílů nemáme takovej ten hnací motor a nemáme tendenci neustále růst. A jestliže chceme mít zajímavý život a cítit se sebevědomí, žít naplno, tak musíme mít nějaký hnací motor. A to jsou sny, vize a cíle. Takže pánové, čeká vás na tomto webináře opravdu hodně. A to nejlepší nakonec, pánové. Mým hostem je Franta Miketin, neboli zakladatel YouTube kanálu Alpha Bank. Takže pánové, s tímhletím borcem budeme probírat tyto chyby, jak se jim vyvarovat, jak na nich zapracovat. Takže jestli se chcete dozvědět více, nenechte si ujít tento webinář. Odkaz vám nechávám dole pod videem. Registrujte se a zítra vás čeká. Takže pánové, mějte se, těšíme se na vás i s hostem a uvidíme se na webináři. Bude to jízda. Čau.